Čau, tady Luci. Dneska se podíváme na tuhle tu XL sadu od Mega Slizouna. Tak jdeme na to. V sadě můžeme najít naběračku, misku i s třpětkama a míchátkem, lepidlo a aktivátor. Tak se jdem nějaký sliz vyrobit. Čím začneme? To je asi otevřu. Ty třpitky jsou super. Všechno vyndáme. Tak začala asi otevřu. Ono to voní s sušenkama. To je super. Já bych řekla, že asi stačí. Zavřeme. Ještě bych tam dala třpitky. Už se to sype. Tak nevadí. Wow. Tak, třpitky bychom měli. A já už bych přijal aktivátor. Všechno a v příštím videu si zkusíme zase něco jiného. Třeba něco z pěny. Tak ahoj!